Tomeše! Dobrý večer. Já tady teďka chci mluvit o takovém tématu, který možná pro některý z vás bude trošku odtažitý. Jo. A to sice o úspěchu. Jo, dneska je taková doba, kde se furt jako píše, mluví o úspěchu. Jo. Můžete si přečíst spoustu článků na internetu, jak být úspěšný. Jo. Přečíst si spoustu knížek o tom, jak být úspěšný, že stačí jenom chtít. Tak já vám něco řeknu. Nestačí. Já tady mám tvrdý statistiky, jo, já jsem si to vyjel ze statistického úřadu a ty mluví jasně. Jo, podle tvrdých dát, jo, 62% lidí, pro ty chytřejší to jsou skoro dvě třetiny, 62% lidí v životě nedokáže vůbec nic. Každý šestej naopak v životě už něco totálně dokurvil. A dalších 20% lidí to teprve čeká. Pouze jeden člověk ze 100 v životě opravdu něco dokáže, ale toho pak se nikdo nemá rád. Jo, ale furt budu číst nějaký články o tom, jak je to jednoduchý být úspěšný. A zjistil jsem, že to furt opakuje. Jo, že to je vlastně úplně jednoduchý. Vám stačí k tomu úspěchu jenom jedna jediná věc. A já vám ji tady dneska řeknu. Až odsaď půjdete, tak si vás zkásnu. Jo. Protože za tohle se na motivačních kurzech platí těžký love. Jo. Takže dobře poslouchejte, jo. Pokud chcete být opravdu úspěšní, tak stačí jenom když změníte svoje myšlení. Takhle jednoduchý to je. Hele, ale než to myšlení se pokusíte změnit, jo, tak ho zkuste na chvilku použít. To je asi stejný, jako kdyby mě někdo řekl, hele, můžeš zaběhnout 100 po 10. Sekund, jo? Blbějš. Stačí jenom, když změníš svoje běhání. Já jsem studoval poměrně podrobně příběhy úspěšných českých podnikatelů z 90. let. A zjistil jsem zase, že vám stačí jenom jedna jednoduchá věc. Když vám někdo na začátku dá 1 miliardu. Ale dneska už je samozřejmě jiná doba, to už jako samozřejmě, když si otevřete noviny, tak vidíte, dneska už jsou lidi podrážděný, jenom když někdo třeba ukradne 50 milionů, jo. Ale za to se objevil mnohem nebezpečnější trend, jo. Taková jako hodně nebezpečná myšlenka, že můžete být úspěšní jenom na základě svýho nápadu. Tak na tohle bacha. Jo, dneska každý ty vole, kdo si koupí novýho Maca, tak je druhý Steve Jobs. A já jsem teda naštěstí nedávno na to objevil pro tyhle lidi výbornou internetovou stránku, jo. Přímo jim šitou na míru. Jmenuje se Jobs.cz. Tam se vyblbnou, vole. Já samozřejmě nevypadám, ale jsem takový jako starší ročník už. A já si třeba pamatuju doby, když někdo přišel s podnikatelským záměrem, který třeba úplně nedával smysl, tak se tomu prostě říkalo píčovina. Dneska se tomu tak neříká, jo. Dneska se tomu říká startup. Já jsem se tím trošku zabýval a podle mě to je jenom výsledek doby, kdy už vlastně ty rodiče těm dětskám říkají, že můžou být úspěšní, že můžou něco v životě dosáhnout. Přestože sami moc dobře vědí, jaký genetický materiál těm dětskám předali. Já to vidím, já chodím vyzvedávat do školy, já tam vidím od těch děcek prostě matku i otce kolikrát, jo. A vím, že to nepůjde. Ale naštěstí si samozřejmě můžete zaplatit nějaký motivační kurz, jo, nebo nějakého hodně mastného prostě osobnostního kouče, jo. A můžete jako se někam v tom životě posunout. No, tak já tady mám zase tvrdý data, jo. Tak prosím vás, statistiky mluví jasně, jo. 80% lidí se nedokáže v životě nikam posunout. A pořád dokola opakuje chyby svých rodičů. 15% lidí aspoň jednou za život navštíví kurz osobnostního rozvoje a z každého druhého z nich se stane poskytovatel nějakého kurzu osobnostního rozvoje.
Pouze 5% lidí se dokáže během svého života změnit. V drtivé většině jde o těžké úrazy hlavy. Nebo lidi, kteří prožili klinickou smrt. Když začnou lidi na Facebook dávat motivační citáty na černý pozadí, nebo na pozadí fotky se západem slunce, tak je konec. Mně nedávno jeden můj bývalý facebookový přítel napostoval na moji zeď motivační citát, který je tak moudrej, že jsem si ho napsal na papírek. Protože si tím fakt nechci zajebávat hlavu, jo. Byl tam krásný západ slunce, jo. Takže to nešlo přečíst, jo. Příliš nasloucháš hluku okolí, místo abys naslouchal víc sám sobě. Naslouchej svému vnitřnímu hlasu, příteli. Já jsem poměrně otevřený člověk. Jo. Takže já jsem skutečně zavřel oči. A skutečně, už za chvilku jsem úplně jasně slyšel ten svůj vnitřní hlas, jak mě úplně jasně mluví a říká: kamaráde, tak ty seš neuvěřitelný kokot. Prosím vás, buďte úspěšní, ale nepřeháněte to. Díky moc.